František Alexander Elsner Saharou a pralesem Část pátá Snadné dopoledne Denní úseky v Konovi se vyměřují podle nejpomalejšího vozidla. Terénní automobily angličanů, angličanů postupují jen velmi zvolna. 200 km denně to je pro ně až dost. Minor poskakuje, naříká a skřípe, ale jede jako čert. U studní Vesba jsme za 3 hodiny 30 minut. Je to asi 150 kilometrů. Pak ještě 50 a spatříme Adrar, předposlední pevný bod před Tanezruftem. Zde už se do široka vlní jen písek. Je okrovně žlutý a jemný jako mouka. Jak vane vítr vniká do všech skulin, do nosu, do uší, pod těsné brýle proti slunci, do vlasů i na tělo zvlhlé potem. Tělu neuškodí, ale v útrobách motoru se spojí s olejem v ostrou brusnou vrstvu. Jako jed ničí povrch součástek. Z čištice vzduchu vybíráme denně lžíce písku. Jak se tady asi létá, vzpomněl se najednou René. Špatně. Bouře někdy vynese vynese mračna písku 2 i 3 tisíce metrů vysoko. Vzpomenci, není tomu dávno, psali o tom také naše noviny veliké dopravní letadlo z důstojníky francouzského generálního štábu zmizelo v písečné bouři, kde si nad N. Sefrou. A to je ještě přehledná oblast. A přece po něm nenašli ani stopu. Leží někde v poušti. Orientace je nesnadná. Proto je tu tolik leteckých majáků a radiových lídek. Má transaharská společnost také svoje letadla? Dopravně i výzvedná, s dvojitými podvozky. Pro dopravu tady používají pomalých, ale velmi spolehlivých letadel Junkers. Piroti chválí jejich stabilitu a možnost nouzového přistání. Říkali mi to v Kolombéšaru, kde se měli dopravit do Gaoty peníze našich angličanů. Podívejte se, kluci, letec, který nedoletěl, ukazuje Ančí někam do pouště. Leží tam v písku pták. Mlašťovka. Utonula v moři vzdušných proudů prohrála boj se Saharou. Zastavujeme na smluveném místě, na křižovatce za třemi studnami u Zba. Zde odbočuje na severovýchod spojovací pista do velkého saharského střediska Timimunu. Tam vyrábějí krásné koberce. Zajímavým krajem se potom pokračuje do bývalého sídla sultána Šánů, opevněné oázy El Goleji. Je tam někde daleko, skoro 600 kilometrů. El Goleja byla kdysi klíčem hogarské karavanice. Má dostatek vlhkosti a také skutečným klenotem pouště z 50 tisíci datlových paleb. Šánbové vybírali poplatky od karafan, které putovali na Salách Taman Saraset, Agadeš a Zinder nebo odbočovali na Timimum a Adrar. Dnešní automobilové karavany chrání trancárská společnost, ale poplatky vybírá také a hodně vysoké. Milí lidé, vezba. Tady je smluvené místo, kdy musíme počkat, až dojede White Supper. Už k nám přišli lidé z oázy, ale nikdo tu nehovoří francouz. Anči vybalila hezké skleněné perly a kluci pochopili, že je chceme vyměnit za datle. Rozletěli se zahrad. Dospělí občané by se chtěli bavit. Nemají teď v celku nic lepšího na práci. Dozrává úroda, ženy nosí vodu a sbírají suché listy na otop, Muži sedí na zemi u zastíněných zí, nedělají nic a mezi tím se pětkrát denně pomodlí. Však dali datle práce dost a dost. Od rána do večera se čerpá a rozvádí voda. V době větu se provádí vysoko v korunách opileň. Tři vzrostlé pámy skromně uživí jednu rodinu a v úrodném roce dá jeden kmen až 200 kg ovoce. Kdysi tu měli na všechny hrubé práce černé otroky. Prodávali se na trzích. Teprve po příchodu Francouzů otroctví zvolna vymizelo. Prohlížíme si jejich příbytky. Na hliněné zemi jsou rohože nebo koberce, na těch se v jednom koutě spí. U onhyž, ohniště leží pánve a měděný kotel. Když se zatopí, uniká kouš všemi otvory v ploché střeše. Starosta oázy nedovolil, abychom dali skleněné perly dětem. Prostě je zabavil a do tropické přílby nám sám nasypal dat. Máme dneska snadný den. Do Adradu je blízko a tak si prohlížíme horký kraj. Jen jedno nás překvapuje. Nevidíme nikde karavany velbloudů, jako by oáza neměla spojení s okolním světem. Anči se dívá na žlutou rovinu, zalitou v dálce stříbrnou hladinou vzduchu. Máme asi společnou myšlenku. Je tu vůbec v okolí nějaký život? Ptá se. Zdejší zemi se říká tuát je prázdná na první pohled, ale o její minulosti bychom si mohli povídat celé hodiny. Ještě před 30 lety sem pronikali jenom s velkou námahou odvážní Evropané. Je tu několik set oáz v písečném moři, většinou těžko přístupných. Ani šestikolové terénní automobily tam někdy neprojedou. Proto si prorazila motorová doprava přímé spojení s tvrdším terénem, a velbloudi jdou vodní cestou, tedy od studně ke studni, od oázy k oáze. Na automobilové pistě by neměli dost opěrných bodů. Vůz projede 100 kilometrů za den. Velbloud jde pomalu. Na žavém písku leží na hromádce kostí zavátý kus kůže. Velbloud, který nedošel. Sundali sedlo nebo náklad a pak rychle odešli z místa, kde je zlý džin připravil o věrné zvíře. Amu! vykřikli jsme skoro současně. Mračno zvířeného písku. Před ním těžký americký automobil s číslem 652 na dveři. Rudy Adrar Zabrzdil za minorem, veselé zdraví a pak si sedáme za kamion na kousek zastíněné země. Ti angličané jdou špatně, stěžuje si. Ručím za ně i za vás. Zavřou mě, když se vám něco stane. Ale jejich vozy se boří už tady. Jak to bude pod ryganem? Je tam letos tolik mašmaše, měkkého písku. V Adraru vám dá z práce stanice pan Doret Prkna. Až zapadnete, odhrabte všechna kola a podložte prkny. Vy máte přední náhon, to je velká výhoda. Máte dobrý přístup k genacím kolům. Teď pojedeme, zdíhá se víte. Podívejte se, jak se kouří z dun. Za hodinu uvidíte čtverec červených hradeb, a severní bránu a Adraru. Tak to natočte. Jeho východní vítr probouzí písečné vlny a kraj se zvolna zahalil do oranžové mle. Sypký písek bije do oken. Je sotva vidět na deset metrů. Vedou nás jen kameny rozložené v přímé čáře k jihu. Pak se trochu rozjasnilo. A ze země vyvstal zázrak. Rudě červený val hradeb s mohutnou vstupní branou. Mešita s minaretem, už ne tak štíhlým a pišným, trochu sníženým k zemi, po sudánském vzoru. V bráně stojí stráž. Po oči zahalený voják saharské divize s puškou a dlouhou šavlí. Zdraví. Přísně povojen. Je tu sídlo vojenské posádky a velitelství kraje. Vjíždíme na rozlélé náměst. Východní stranu vroubí podloubí a stavby obchodních skladišť. Tam je také nízký dům transaharské společnosti a proti němu sídlo Mer Niger, společnosti, která měla kdysi připravit stavbu železnice od moře k Nigeru. Tři miliardy franků povolila vláda na přípravné práce. Dílo ztroskotalo. A Mer Niger se teď stará o značení a úpravu pist. Proti frontě obchodních budov je pošta s anténami, vojenské velitelství a kasárny. Dojíždíme k jižnímu konci prostranství k pohádkově krásnému hotelu Jemilia přízemní stavbu vyřešil francouzský architekt tak vkusně, že vás už na první pohled ované kouzlo dávných saharských dob. Adra je zápsobován vodou rozsáhlou sítí podzemních sběrných vodovodů a studně před hotelem jsou chráněny vysokými klenbami. Jakoby dodaleka hlásili, že na nich závisí všechen život oázy. Lidé plní chlupaté kožené vaky, a přetížení oslíci je potom nesou horkým pískem, až se jim nožičky třesou. Vítá nás ředitel hotelu a jeho žena přivedla pobledlou sedmiletou holčičku. Evropským dětem se tady moc nedaří. Podnebí je příliš suché a horké. Ale ani bílým ženám tu není dobře. Černí číšníci vedou hosty do chladné jídelny. Elektrické ventilátory víří vzduch, okna jsou zatažena závěsy. Doprovázím ještě ředitele do radiové stanice, a telegrafista odklepává depeši, že Minor dojel. Anči a René jsou nadšení. Tohle je budoucnost Sáry. Do všech ložnic je zavedena voda. Jsou tu koupelny a dokonce sprchy. O takovém pohodlí se nezdá lidem z karavan, když cestují do In Saláhu a ženy vezou na velbloudech, kulatých stanech, podobných obrovskému vosímu vnízdu. Měli jsme dobrou vůli a smělé plány, říká nám pan Ricciero, šéf hotelu. Takové hotely, jako je Gemilia, měly doprovázet celou cestu do Gao. Třeba, že je to nesmírně nákladné udržet tady zásoby, službu a evropské pohodlí. Všechno se sem dováží z Kolumbé šaru a je to 600 kilometrů. Teprve teď po válce. Dali jsme se znovu do práce a obnovujeme zničené dílo nad oházou zabouří motory poštovního letadla a po chvíli telefonuje správce transaharské, abychom jej navštívili. Pokrý si pane hlavu příblou, chytá mě ve dveřích za rukáv. Jsi hluboko v poušti, dostal by z horečku. Vznešený stařec a zelený čaj. Správce Doret má právě návštěvu. V kanceláři sedí starý muž v hedvábném šatě, s velkolepým zlatým turbanem nad moudrýma očima. Jen tady v Adraru má ve skladištích zboží za miliony franků. Je to velký boháč, šeptá nám pan Nečiero. Představím vás, když dovolíte. Vypijeme s ním čaj, to je tady rizikem. Alkohol nepije. Je pravověrný a po starém zvyku lidí z tuátu se zdržuje také kouření tabáku a pití kávy. Ovšem, ruku vám asi nepodá, pošpinil by se stykem s nevěřícími. Podal. Opatrně, jen konečky prstů. A pak si je stejně tajně utřel do cípu pláž. René je venku u vozu, v davu zvědavých lidí. Mluví dobře anglicky, ale špatně francouzsky. A tak si pomáhá mezinárodním způsobem. Skoro se zdá, že se, chce, že se chce s někým poprat, když mu něco vysvětluje. Taková divoká řeč zní pak asi takto. Koukej! Fotuár, vidíš to? Luk, dva válce. Brzy se dorozumí, směje se pan Doret. Jde do toho plnou silou. Ale teď je nejmladší člen posádky vyrušen žádostí, aby šel vypít čaj s bohatým starcem. Sluha přinesl na měděném podnosu malé kalíšky s horkým zeleným nápojem, přeslazeným odvarem máty peprné. Tohle já pít nebudu, z toho by mě rozbilo břicho, brání se rázně nedé. Meč, je to zdejší zvyk, Musíš vypít tři skleničky a pak si běž po svém, žádám tiše. Nevypiju, mě by rozbolilo břicho. Já vím, Anči napíse. Já to taky nebudu pít, rozhodla se. Sekám tedy sladký, celkem příjemný odvar, první skleničku, druhou a třetí. Když se steřec nedíval, vypil jsem rychle také povinné, povinnou dávku za svoje spolucestující. Celkem devět dávek nápoje, po kterém někdy něco opravdu bolí. Pak jdeme společně na oběd. Číšník mi odevzal na Vojenský velitel, kapitán de Fragie, oznamuje, že nás přijde navštívit ve tři hodiny odpoledne. Berberská fantazie. Kapitán de Fragie přijel na minutu přesně. Sálský důstojník, komandant velbloudích oddílů. Jen kosti a svaly. Vyhublý v obličeji, na bosích nohou má široké opánky, nad nimi vzdušné plátěné kalhoty. Je mu tak asi 40 let. Jeden z těch, kteří sem přišli a už tady zůstali, jim nevadí vedro, a žízeň na dalekých pistách. A jeho žena, která sem přijela s dětmi na návštěvu, jako by k němu ani nepatřila. Mají dvě holčičky, bledé a smutné. V nedaleké oáze je dnes berberská fantazie uvidíte závory na plnokrevních koních, jistce na bloudech. Budou střílet, tančit, pojďte tam s námi, je to vzácné divadlo, zve nás přátelsky. René ve věčné důvěře, že se jeho filmová kamera přece jenom rozeběhne, na kazety. Který reportér by nechtěl přinést snímky berberecké slavnosti z pokraje Tanezruftu? Jako dole pod Sárou v západní Africe a v rovníkové Africe Spívají, hrají a tančí černí lidé ve dnech slavnostní dospělosti mladých mužů nebo na počátku lovu a zemědělských prací. Tak také tady ve světě oás a pouští je pravým svátkem fantazie. Nejlepší jezdci se svátečně vystrojí, naleští staré pušky s pažbami vykládanými perletí a stříbrem, připraví těžké pistole a meče, výrobky zdejších zbrojířů, kovářů a kovotek. Mají široké kalhoty z leského atlasu, jemné hajky a burnusy na vysokých botách stříbené ostruhy. Tak nastupují k závodům, k soubojům a ke společ společnému tanci. V prudké jízdě střílejí z pušek a přebíjejí je v plném cvalu. Pak se seřadí do velkého kruhu, tasí šable a meče, a ukazují bojovné umění v rytmu bubnů, bubínků a píšťal. Pak vyjdou ženy a tančí staré tance, které mámili hlavu lidem spouští kdysi stejně jako dnes. Těžké zánění. Berberská oáza má jméno Tamentit a je tam asi pět kilometrů. Před severní branou Adranu potkáváme zuřivý dav mužů a žen nalepených na staré pětitunce. Zapadli do písku a nemohou se vyprost. Také francouzský automobil, v kterém jede kapitán de Fragie, ztratil dech. Kola jsou jenom porávky v písku, ale řidič se nechce zapískovat a propadnout po osy. Doprovázejí nás dva mladí důstojníci ve vojenském džípu. S ním jedou dva barevní střelci. A teď všichni se seskočili a jdou vysvobodit velitelů. René řídí a čeká na tvrdším povrchu. Myslím, že jízda v písku chce jenom jedno, povídá. Myslit špičkou pravé nohy a podrážkou levé. Jemně šlapat na plyn a přesně vypínat a spouštět spojku. Veriteli v automobil se konečně opět rozjel a také minor vyjíždí. V tomto podkoli zašumělo. Trochu jsme poklesli a už sedíme ve žlutém mouce. Odhrabáváme přední kola. Anči uvolňuje písek pod motorovou skříň. Dojeli k nám důstojníci a zapadli nedaleko nás. Taky hrabou. Ani džíp, který je terénním vozidlem a má náhon síly na všechna kola, nevěde z písku bez pomoci. Už jsou v dohledu přesypy před oázou Tamentitem. Dojdeme pěšky. Z těžka postupujeme k umělé písečné hradbě, kterou chrání vesničané svůj kus domova. Utichly motory. A teprve teď slyšíme divoké výkřiky, bubny a výstřely, až to zamrazilo v kost. Poručík se usmívá. Říká, abychom se nebáli. Čekají na nás otcové misionáři, doprovodí nás. Žijí tu mezi berbery, učí jejich děti a pomáhají vesničanům v denních starostech. Je tu dokonce malá kaplička s křížem. Misionáři, usměvaví muži v plnovousech a se zlatými brýlemi na očích, Vyšli nám vstříc až k prvním strážím. Před námi právě tančí muži s puškami a meči kolem souboje dvou bojovníků. Třeska ocel z braní, ječí ženy a děti, do mračná prachu svítí zapadající slunce. Smíme tu fotografovat a filmovat? Ptá se René a nemůže spustit oči z úchvatného obrazu. Snad, jsou tu přeci s námi misionáři, odpovídá důstojník. Mám nápad. Sedni si mi na záda. Připrav si kameru. A až se vstyčím, toč, dokud budeš moci. Smlouvám válečný plán. Andro nás chrání, drží na krok od nás zdivočelé kluky. Pozor, jedeme! Zvolal jsem a zvíhá rendu. Kamera se rozběhla a nezdá se, že by to někomu vadilo. V tom vykřikla jedna žena. Pak zaječela druhá. Tanešní si zpomalili pohyby, a do mládeže jakoby věla jiskra. Juhu, juhu, křičí muži, ženy, děti a valí se proti nám. Nechte toho, ženou se na nás, křičí zoufale Anči. Ještě chvilku, v tom cítím, že mě někdo podldíkou. Podlomili se mi nohy. René padá do písku. Anči zmizela v rozčleném davu. Razí si k nám cestu otec misionář. Odejděte, rychle, rozněvali se, volá a důstojníci nám prorážejí cestu do bezpečí. Dole v oáze se znovu roztočil taneční kruh. Stoupáme pískem a za chvíli jsme u Šeříš se. Vyproštíme zavátá kola. René mlčí. Andula se ještě rozčlením chvěje. Kam tě bodli? tá se. Dozadu. Ukáž. Rozesmála se. A důstojníci s ní. Nějaký berberský kluk mi rozpáral dýkou kalohoty. Mám z nich dva kusy. No to je strašné, vydechlánčí. Máš s sebou jen jedny, v čem teď budeš chodit? Severní branou Adraru projíždíme v hluboké tmě. Poušť už dávno odevzdala denní teplotu neby a zuby nám cvakají zimou. Stráž vzdává čest, přísně po vojensku. Chvíle s velitelem, potom noční host. Také večer byl naplněn novými zkušenostmi a mu ohlásil, že budeme dva dny čekat v Reganu, protože za námi vypravili další část konvoje. Už je to jedno, zapomínám na kalendář. Sahara je velká a člověk nikdy neví, kdy dojede do příští oázy. Velitel nás pozval na večeři, ale má to společenské překáž. Také Andulka totiž zjistila, že jí praskly kalhoty na podobném místě jako mě. No tak co, budeme chodit po spátku? povídám o nevzdaně. Manželka pana Ricciero eh, ji ráno vymění dvoje sárské kalhoty za šňůru skleněných perel z Československa. Čišník buší na dveře. Je tu vůz! Kapitán čeká. Pohádkovou nocí chladným svěžím vzduchem ujíždíme k jeho sím. Kolem se klanějí nízké palmy, fíkovníky, olivy a granátové jabloně za hradbami tak. V měsíčním šeru se lesknou zavodňovací stružky svlažují kořeny pepřovníků, mandlovníků a růžové keře. Večeře je prostá. Paní domu se omlouvá, že i tady je nouze o maso. Kuchař sežené na trhu jenom skopové. Drahocené koberce a barevné závěsy tlumí náš hovor. Kapitán vypravuje, vypravuje, že už tu žije 15 let. Vzpomíná, co prožil ve webloudím sedle. Pamatuje ještě doby, kdy tu byli nevěřící v nebezpečí života. Tuát zná to podrobna, je to krásná země. Loni se odtud vyvezlo 600 tun tabák. Terasové sítě vodovodů plní baterie studní. Zdejší nízkokamené fíkovníky rodí výborné ovoce, nízkokmené fíkovníky rodí výborné ovoce a koberce z tymitumu jsou neskutečně krásné. Netoužíte někdy po životě v Evropě? Zamyslel se. Netoužím, odpověděl potom. Patříme sáře. Zbyli jsme tady jako samotáři, jako průkopníci. Vojáci, inženýři, lékaři a telegrafisté. Máte mezi námi krajana, telegrafistu. To už nám říkal starý voják v Krajidru, jak se jmenuje? Koranda, bývalý cizinecký legionář, tichý, skromný muž. Stavil kdysi maják v Bironu 5. Žil na odlehlých místech pouští. Nemá rád společnost a vy nemůžete pochopit, proč. Zkázali jsme mu, aby vás navštívil. Snad přijde. Vojenský automobil jde zpátky do hotelu Jemilia. To je nutné jak to praví zdejší řád. Hosta musí hostitel doprovodit až ke dveřím jeho domu. Loučíme se. Jen Číšník nám ještě hlásí, že na nás už dlouho někdo čeká v jídelně. Jdeme se tedy podívat na nočního hosta, stavitel majáku. Jmenuji se Koranda, říká mi francouzsky osamělý, smutný muž, poslední, kdo tu ještě sedí. Brzy bude půlnoc. Vy jste Čech? Slyšeli jsme o vás nahoře na severu. Odpovídám a mám upřímnou radost, že si tu s někým pohoříme česky. Ale pan Koranda se omlouvá. Zapomněl už svoji mateřskou řeč. Jen někdy poslouchá pražský rozhlas. Rozumí, ale už nedokáže česky odpovídat. Mládí šel Teď mu 50 let. Odevzal Africe mládí, sílu i zdraví. Vzpamatoval se ještě před minulou válkou a chtěl se vrátit do skladné vlasti, dožít tam život. Dnes už je pozdě. Jste ženat? Ptáme se. Není. Radiotelegrafista se nemůže oženit nemůže založit rodinu. Většinu života prožije na osamělých místech v poušti. Pracuje tam obyčejně tak dlouho, až mu to zmate jasnou hladinu myšlenek. Když pozoruje únavu, požádá, aby byl vystřídán a vrátí se na sever, kde rychle obnoví svoje síly. Koranda byl v Ualenu, 300 kilometrů na jich od Eganu, před ním před tím telegrafistou, který si spletl písek s mořem. Máme jej pozdravovat, toho telegrafistu. Je teď u rádia v Gao a divného samotáře potkáme v Tesalitu. Ještě mladý muž nosí plnovou jako misionář. Černý boj mu roztáčí se dynama. Dá suchátka na uši a v tom je jeho života svět. Tečky a čárky. Vypíj se stavil radiový maják Bidonu pět, ptáme se ještě. Totiž... Řídil jsem jeho stavbu, ale to už je dávno. Maják teď nesvítí. Vedne jeho zdaleka vidět, když nejsou vysoké miráže. Také nouzové letiště už tam nenajdete, jen prázdné sudy. Pět železných štanů, stanů a tři hochy u rádia. Podobově se vám tady nikdy nezasteskne? Po našem českém kraji? Neměl jsem se na to ptát. Zesmutnil ještě víc. Byl jednou až na Slovensku. Tam je to tak krásné ale i to už je dávno. Bude sledovat naši jízdu, říkal. Ráno v 8, v 10.45, v 17 a ve 22 hodin. Volací značka je Ocre v na 30 a 50 metrů. Škoda, že nemáme ve voze krátkovolnou stanici. Jeli bychom bezpečněji. Postarali by se o nás poustevníci se sluchátky. Dobrou noc. Arabský číšník vyprovází nočního hosta a pak nás vede do ložnice. Tuku se prstem do čela. Oni jsou všichni tak trochu blázní, ti radiotelegrafisti, povídá dobromyslně. To dělá po. Poprvé v písečné bouři. Příštího dne jsme vyjeli z jižní brány Adraru až odpoledne. Čekali jsme, že se utiší prudký vítr v poušti, ale teď už je poslední chvíle k odjezdu, kdy chceme dorazit ještě dneska do Reganu. Nevidím ani na krok, křičím a musím křičet, abych přehlušil počínající bouři. Zastavte, snad se to přežené, radí Anči, a pozoruje žluté přívaly nad pistou. A mu říkal, že cítí ve vzduchu chamsín. Stoupal teploměr a klesal tlakoměr. To je špatné znamení, vzpomínám si, a drtím mezi zuby písek. To opravdu není vidět na krok. Slunce zmizelo v nedožluté mlze. Setmělo se. Už máme od volantu naběhlé dlaně, jak se pereme s větrem. A teď narazil minor s potkem. Běl na kámen, kterým je vyznačen směr k jihu. Počkejte chvíli, nová rada. Ale bouře někdy trvá dva i tři dny. Nemůžeme v tom zůstat. Musíme dorazit do Reganu, děj se co děj je nesnesitelné dusno. Ovzduší zhoustlo, vzduch nechce do plic, na kůži se perlí špinavý pot. V takové chvíli stoupá do mozku krev, bolí hlava, pálí oči, svaly ztrácejí pružnost. Teď poklesla zadní kola, potom přední. Stojíme. Seďte, já vás vytačím, zvolala Andula. Obšla se do dveří a mizí za vozem. Nikdo by neuvěřil, jakou má žena sílu, když chce pomoci mužům. Už to houplo. Tisknu opatrně plyn, kola zabrala. Strneš se, slobím se, když si zase sedla. Mlčte a jeďte, šeptla. Jak je daleko do Regano? Teď jsme někde v okolí oázy Sali. Vlevo má odbočit směr na Inbelbel. Není vidět. Nevím přesně, kudy jedeme. Brzdíme na pevné ploše a prolížíme mapu. Je takové šero, že si na ní svítíme. Z Adrelu jsme výjížděli poslední za voje s vozem Vajcapr a za Angličaní. A mu chtěl, abychom nesjeli na konci skupiny. Voda v chladiči se blíží bodu varu, protože nám píčí víte dozad. Nechci tady vyměňovat hlavní ložiska, varuje Renda. Vypustím trochu vody a doliju studenou. To pomůže, ale jenom na chvilku. Stejně jsme zastavili. Motor ztratil dech. Jde jen na jeden válek. Nové svíčky mu vrátili sílu. Těžké chvíle. Z Adraru do Reganu bylo asi 150 kilometrů. Tři, čtyři hodiny jízdy v dobrém počasí. Máme nízký průměr, ale 140 už jsme ujeli. Za nedlouho bude tma. Rudý koto už slunce se vynořil z písku nízko nad obzore. Musíme si zvykat, dole na Tanezruftu to bude ještě horší, vzdychla moje žena. Má pravdu. Tady ještě nehrozí velké nebezpečí. A mu čeká zahradbami Reganského borže. Ale kdybychom nenašli maličký regan, tak je na východě 100 kilometrů v poušti ještě aulev, nepatrný bod s několika lidmi a západním směrem už není vůbec nic. Ani z trávy, ani kapkovody, ani člověk. Jedeme a nevíme, kde jsme. Nestraš, podle mě říct, že je do reganu tak 10 kilometrů. No jo, ale kdybychom minuli borč, ztratíme se. Nechte tě řečí, co byste minuli. Za chvíli jsme tam, uvidíte, hněvá se Andula. Nové nápory vychřice. Zadní kola zapadla po osy, zadek vozu sedí na písku. Vystupujeme. Bouře nám rve pláště z těla. Anča si kleká zády proti větru a hrabe jako stroj. Uvolňují přední kola. Renda zasunul prkna. Minor se posunul před. Jedeme. ušetma. Jen okraje pisty jsou trochu zřetelnější a světla vozu hledají další ukazovací kameny. Oči mám na měřiči kilometrů. Kolik? Ještě pět. Pět až deset minut jízdy. Kdybychom tuto dobu překročili, zbloudíme. Hodinky. Pět minut. Zastav, zapálíme magnézium. Osunující světlo zalilo tmavou rovinu. V tichu, rušeném větrem a nárazy písku najednou slyšíme tlumený zvuk. To je naftový motor. Vidím světlo, před námi. Světlomet otáčí se. Druhý je kus vle, dále, vlevo. Regan nám dává světelné signály. Střídavě zapojeme světlomety, odpovídáme. Kameny na okraji pisty se stočily vpravo. Ze tmy vystupuje hliněná stavba, nad ní se schýbají ve větru stožáry anté. Ještě půl kilometru a projíždíme bílou branou, nad kterou je nápis. Borč René Etienne. Rádio mlčí a mu uvažuje. Na malém nádvoří stojí čtyři kamiony. Posádky britských vozů odpočívají po svízelné cestě. Další pětituna, to je zdejší, zdejší záchranný automobil, který vysílají na jich, když je tam někdo v nouzi. Mír s vámi, zdraví Amu Filali, a jde nám stříc v doprovodu šéfa střediska, Radiotelegrafisty a mechanika. Dobře jste v tom pekle projeli, víte si rady? Vaše magnéziové světlo je vidět z velké dálky. Vaše také? Chtěli jsme zapojit světlometly už po západu slunce, ale nešel nám motor, je plný písku, vysvětluje šéf a vede Ančí do nízkého domku. Mohl bych odeslat telegramy, že jsme dobře dojeli? Obrasím se k vojenskému telegrafistovi. To nepůjde, pane, nemohu pracovat, odpověděl. Bouře ruší vysílání i příjem. Mám z rádia hromosod. Z anténního kabelu, kabelu mi přeskakují do země 3 cm dlouhé jiskry. René se rychle zpřátelil s vedoucím mechanikem André Martenem a odešli spolu do malé dílny. Andulu zatím zavedli do jídelny, kde už na ní čekala zprávcová manželka. Víte, největší strach jsme měli o to dítě, povídá sou, soucitně. Kde máte toho svého chlapečka? Chlapečka? Podívala se Anči. No ano, telegrafista přece říká, že jedete se synem. Dali jsme vám do pokoje dětskou postýlku. Anči se zasmála. My sebou máme syna, to je pravda, ale tomu už je 21 let. Do dětské postýlky by se jistě nevešel. Proč jste se nezeptali Amu? Namítáme. Podívala se na hnědého řidiče. Ten jen sklopil oči a pokrčil rameny. To mě nenapadlo, vzdychla paní a řekla číšníkovi, aby tu malou postilku zase odnesli a dali tam pořádnou železnou postel. Sedáme si ke stolu pod nízkým stropem podepřeným palmovými kmeny. Baravné závěsy kryjí hliněné stěny a dva tmaví číšníci roznášejí nápoje a jídle. Vodu píte pomalu, radí Amu. Je velmi drahá, dražší než víno. U všeho, co tady vypijete a sníte, platíte 750 kilometrů dopravy z kolom Béšaru. A co budeme pít zítra a pozítří? No co, teplou vodu z plechovek, zasmál se. Poslyš, Amu, proč si neřekl zdejší paní, že nemáme sebou malé dítě? Měla zbytečný strach? Ptám se trochu vyčítavě. Chvíli uvažoval a pak pomalu odpověděl. Nemluvím, když se mě nikdo neptá, řekl. Přijmeš naše pozvání k večeři? Prokážete mi velikou čest. A já zase pozvu vás, až budeme na Tanezruftu. Mám berana a sušimky. Přišel telegrafista. Marně se pokouší o nějaké sponění. Vlny jsou v bouři mrtvé. Bylo by to zlé, kdyby dnes v noci někdo volal o pomoc. Prožijete jistě horké hodiny, když zmizí na poušti letadlo nebo vůz. Jak organizujete pomoc, vyptáváme se. To mají všechny stanice nepřetržitou pohotovost. Vědou záchranné vozy s nákladem 600 litrů vody a 900 litrů benzínu. Řidič a mechanik vezou lopaty, palmové klády, prkna, ocelovála na ocelová léky, obvazy a jídlo. To se někdy nehnu od přístrojů i několik dní, odpovídá šéf rádia. André Martin řídí z Reganu záchranné jízdy a někdy vyjede také, když je to v našem dosahu. A jako poslední pomoc vyšlo letadlo. Číšníci prostírají kečezi. Příbory kladou na úlomky z kamenělých dřev. Vede lahví s alžírským vínem staví nádoby s obyčejnou pitnou vodou. Ale všichni radí, abychom ji nepili. Je v magnézium. Mohli bychom onemocnit prudkými průjmy a horečkou. Tady tomu říkají reganská nem. Renda se baví se zarostlým a dnes trochu unavenými angličany. Vypravují, že by se chtěli usadit v Nigérii, založit tam plantáže, plantáže a hospodaře. Snad se tam jednou jejich děti dočkejí života bez nouze a válek. Za hodinu bude půlnoc. Brikly elektrické žárovky, což je znamení, že vypnou za chvíli proud. Kdy vyjedeme, tam se ještě. Obávám se, že k nám připojí další díl konvoje. To zjistíme ráno, až bude telegrafické spojení. Dobrou noc, půjdu spát rozloučil se a mu filali. V maličkých ložnicích bíjí do oken ty Přehlušuje psací stroj, na kterém klepu reportáže. Nový den a další nesnáze. Bouře se v noci trochu prospala, ale teď v půl osmé ráno znovu letí proti hradbám Reganu písečné vlnovití. Jdu se podívat před bránu do volné pouště. Vítr bije do obličeje, zasypává těsné brýle, a trhá šaty z těla. Jako zamlžená, nejasná koule pluje nízko nad obzorem červené slunce. Vyšel za mnou zprávce stanice. Sotva, slyším jeho raní pozdrav. Dívejte se, křičí mi do ucha. Letiště! Bylo tady ještě před válkou. Zmizelo. Písek. Na rovince před námi straší trosky benzinového čerpadla s můstkem, zábradlí zohýbal vítr, zbylo tu několik prázdných sudů. Za opuštěným letištěm jsou zbytky krychlové stavby. To je domek společnosti, která chtěla kdysi stavět napříš sárou železnici. Jen vítr fouká prázdnými stěnami. Lidé tady říkají, že si Sahara bere zpátky svůj písek. Člověk staví, poušť boží, volá správce. Pojďte do Borže, my také stavíme. Skupina mužů hází omítku na vnitřní stěny nových ložnic, které mají sloužit odpočinku projíždějících řidičů. Všechno, co tu vidíte, je dílem zdejší zedníků. Jsou velmi zruční. Jen jim zhruba nakreslíme půdory z budovy a už to roste ze země. Mají v krvi stavitelský vkus, vysvětluje mi s uspokojením můj průvodce. Regan je řešen účelně a vzhledně. Jižní brána se dívá do volného tanezruftu. Na nádvoří je radiová stanice s antenami, teď prohnutými větrem. Garáže a dílny jsou na západní straně dvora, skladiště zásob proti ním. Hotel s kuchyní, jídelnou a ložnicemi pro je na severu proti hlavní bráně a za ním vyhloubili velkou nádrž na vodu. Jak sem dovážíte stavební materiál? To by bylo příliš nákladné. Stavíme z toho, co dává poušť. Na dnech myslých jezer jsou perleťově lesklé škraloupy. Zbíráme tam hrudky vápence a v hliněné peci si vypálíme vápno. Zdi uplácené z písku, vápna a vody spevníme palmovými trámy a také stropy a střechy jsou z palmových klád a z udusané líny. Někdy si vysužíme hliněné cihly ze směsi písku, hlíny a slámy. Jediný liák by to všechno proměnil v Romanu Bláta, ale tady nikdy neprší. Tady nám to stačí. Z nedožutých mračen se vysvobodilo slun. Zpráv se usuzuje, že bude brzo po bouři. A teď právě vyšel z domku pod anténami telegrafista a hlásí, že se spojil s Adrarem. Má rozkaz, abychom čekali na příjezd dalších vozidel. Ještě se neví, kdy dojedou. Další velmi nepříjemná zpráva. Do podzemí, do podzemní vesnice. V poledne se uklidnilo povětří a mohli bychom startovat, kdyby se nečekalo na další díl konvoje. Zprávce Bordže nám chce pobyt zpříjemnit a tak nás po obědě pozval, abychom s nimi jeli do nedaleké vesničky kde prý ještě žijí lidé tak, jako před dávnými věky. Sklidili tabák a požádali, aby si pro něj přijeli. Tak jsme se tam odpoledne vypravili. André Martin měl mnoho práce, než projel pískem těch 8 kilometrů. Několikrát vyjížděl na kládách, zasunutých pod zadními dvojitými pneumatikami. Sárská osada je utopena v písku. Je to vesnice pod zemí. Jen tak jsou obyvatelé chráněni před pískem a vedrem. Usadili se v závětří vyschlých skal, obklopených nedohledným regem, písečnou rovinou. Na povrchu nastavili hliněné hradby, za nimiž rozpoznáváme neumělou nízkou věž minaretu nad jednoduchou modlitebnou. Všichni jsou tady vyznavači Koránu. Jejich osamělé sídlo bývalo cílem útoků jiných námožných náboženských sek. Prorokovi přívrženci se často mezi sebou hádali a přeli se až do krve o pravou výlu. Také saharští lupiči a kočovníci v dřívějších dobách plenili podobné odlehlé osady. Ještě jednou zasunul Martén pod zadní kola trámy a jako po špejlích, jako po párátkách krouže z měkké závěje. To už nás ale obyvatelé spatřili a běží nám stříc. Hovoří arabsky a berbersky. Vedou nás k Šejkovi, starostovi obce. Pak vstupujeme tmavým tunelem do podzem. Jsou tu úzké uličky a vchody do malých příbytků. S komínem jde do nich trochu světla. Ženy připravují na ohniští jídlo. Hrají si tu děti, mečí kozy a ovce, křičí drůbež. I velbloudi mají stáje tady, podzem. Ptáme se, kolik tu žije lidí. Odpovídají, že asi tak 200. Krátká hlavní ulička potom stoupá a vynořuje se na povrch, na pokraj oázy. Nevěříme očím, co tu stvořila lidská námaha a píle. Na zemi vyrvané poušti kvetou keře, zrají luštěniny, obilí a zeleninové záhonky pod korunami datlových palen. Šejch se dívá pišně na dílo svých lidí, nás skvodní nádrži. Od rána do večera se váží voda z hlubokého pramene. Z výše položené hladiny teče potom úzkými zavodňovacími stružkami kolem políček a záhonu. Ke kořenům palem je vedena přímo podzemními kanálky, aby ani kapka vody nepřišla na zmar. Hlídač vody bdí, aby si nikdo nevzal víc než nutně potřebuje. Zahrazuje průtok různě velkými kamenky a zastaví záhalahu, když je pole dost vlhké. Průvodci nám vypravují, že různá šířka zavodňovacích kanálů se tady kupuje a prodává. Dědí se v rodině. A někdy dostane dívka určité množství vody v jenem, když se vdává. Takovou cenu má tady voda, o kterou se my v Evropě téměř nestaráme. Saharští hospodáři nakládají zatím balíky zlatohnědého tabáku, který dopraví tancárská společnost na trh do Adraro. Dřív putovali zdejší výrobky karavanou, a Belbloudi šli do Adraru pět dní. Teď je tam doveze automobil. Za vodní nádrží skřípe klatka, nalešení studny od východu slunce do tmy. Připoutaný oslí chodí sem a tam, jako v dobách, kdy ještě žil prorok Mohamed. Co by tu vykonal jediný motor? Proměnil by horkou zemi v ráj. Vracíme se do podzemí. Musíme vypít povinné tři sklenice čaje. Sedíme na zemi na měkkém koberci. André Martin projednává cenu tabáku. Příště přijede prodatle, potom pro koření a pro henu, což je vzácné barvivo, které zbarví vlas, ale nedotkne se pokož. Nabízejí nám krásné pokrývky z kozích a velbloudích chlupů, výrobky zdejších žen. Máme si je koupit do Sahary. V noci na poušti jsou mrazivé a chladné. Před západem slunce opouštíme vesničku. Kola kreslí zpáteční kolej do Reganu a telegrafista spěchá. Musí přijmout večerní zprávy. Prokletý konvoj. Dnes je 23. listopadu. Jsme na cestě 26 dní a na dalekou jízdu k břehům Gvinejského zálivu nám zbývá 18 dní. Z Reganu se stalo vězení, kde kdo ztrácí trpělivost. Posádky anglických kamionů táboří nečiní na nádvoří. Muži spouštějí motory, prohlížejí zásoby benzínu a vody a utrácejí zbytečně peníze. Jídlo je tu velmi drahé a ženy nemohou vařit. Není z čeho. Kapitán Artur požádal důrazně velitele střediska, aby nás propustil. Jezdili jsme v horších podmínkách v době války. Bomby se nám sypaly do cesty, nebyla voda. A na rozpáleném tanku jsme si mohli usmažit vejce. Když zbytek konvoje nedojede do dnešního večera, Nebudu čekat, prohlásil. Krátce před polednem nastal obrat v našich nesnázích. Telegrafista přinesl depeši, že druhý díl konvoje nepřijede. Byl zdržen v včerejší bouři. Konečně jsme volní. A mu rychle určil hodinu startu. Vyjedeme ve tři odpoledne a první noc přespíme poušť. Kapitán Artur připevnil na vůz velkou britskou vlajku potrhanou větrem. Hnědý rytíř volantu. Krátce před odjezdem schromáždil Amu řidiče a požádal, abychom přeložili do anglištiny tyto jeho pokyny. Whitesapr pojede v čele. Tři kilometry za ním Minor. Po třech kilometrech Chevrolety. Naším prvním cílem je rádiová stanice Bidon 5. Přímým směrem je tam asi 530 kilometrů. Ale hned pod Reganem narazíme na hluboké písečné závěje nikdo nesmí ztratit z dohledu vůz, který jede před ním. Nad regem leží vysoké vrstvy žavého vzduchu. Někdy se v nich vozidlo na chvíli ztratí. Pak druhý řidič zastaví na tvrdé půdě a čeká, až se ztracený člen skupiny zase objeví. Nehoda jednoho vozu je nehodou celého konvoje. Na několika místech spatříte zbytky předválečné pisty. Nevýjíždějte do ní, zaboříte se tam, pokračují rady. Někde jdou ze severu k jihu proudy starých kolejí. Najíždějte na ně šikmo. Křižujte je velkou vlnovkou, jinak beznadějně zapadnete. Podívejte se na měřiče a zastavte, až ujedete 120 kilometrů. Tam se sejdeme u železného stanu, roztráného větrem. Odmlčel se. Já jsem dobrý člověk, dodal potom ještě. Zavřou mě, když se vám něco stane. Buďte moudří, a zachovejte vždycky klid. Nechtějte se nikde vyprostit z písku silou motoru. Zničíte spojku nebo převody a pak vám ani alách nepomůže. Kdybyste se ztratili, jeďte zpět po vlastních kolejích až do těch míst, kdy jste viděli druhé vozy naposled. Tam čekejte, až pro vás přijedu. Inšala. Jedeme. Nastartoval kamion, a vyjel z brány do volného tanezruftu. Na levém boku vozu se houpe vysušený beran. Nasedáme do vozu. Nikdo ještě netušil, jak budou příští hodiny svízelné a těžké. Minor nevyjíždí a mu zmizel. Sedím u volantu, dívám se na kontrolní světla, ampermetr, teploměr a teď se zastavuju na měřiči. Andulko, za v kilometru 4465, prosím svoji ženu, stisknutou mezi plechovkami na malé prostoře zadních sedadel. Pojedeš hodinu a pak mi to dáš. Uvidíš, jak poletíme pískem, šeptá rené, zrušení touhou a nadějí, že teď minor dokáže svoji statečnost a sílu. Uplno 15 minut. Posádka Reganus pozoruje netrpělivý náš odjezd. Tisknu starter. Motor se roztočil, ale zase zasl. Ještě jednou. Motor mlčím. Co tomu je? Říkám neklidně. Nic s tím přerušovač nebo výměn zvíčky. Uklidňuje mě syn. Vyměnil svíčky. Nejede to. Propiloval dotyky přerušovače, prostě prohlíží předstih. Už je čas pro třetí vůz konvoje. Anglicky řidič předjíždí a ještě se vyklenil sokénka. Mám čekat, stalo se něco? Přičí. Nic, jeďte, doženeme vás. Upnulo dalších patnáct minut. Výjíždí Artur s posledním kamionem. Pojedu třicet minut. Když nedojedete, čekám na vás, volá. Vzrušení dostupuje vrcholu. Velitel Reganu, telegrafista, vrchní mechanik Martin a barevní číšníci pozorují úzkostlivě naše stáze. Dlouhý berberský chlapec nemůže udusit rozšilení. Mosie, Mosie, křičí, nejezděte, Mosie, stíne váš neštěstí na tenezrufu, důch vám zaklel vůz. Postavil se před nás, opřel se rukama oblatníky, klepe se strachem. Horké krupě je potu nám stékají po tvářích. Nevíjedem. Konvoj chvíli počká, potom zmizí. Andulka ještě neřekla ani slovo. Sedí u svých plechovek a trpělivě čeká. Teď konečně promluvila. Hoši, povídá nesměle. A nebylo by možné, že máte zavřený benzín? René se poškál za uchem a ponořil pravou ruku pod nádržku. Otevírá benzinový kohoutek. Motor letí do otáček a minor z brány. Pneumatiky šumí na písečném koberci ergu. Hledáme v dálce konvoj. Vidím je, hlásím, za deset minut je máme. Dej pozor, stojí, nehybou se, upozorňuje René. Blížíme se každou vteřinou. Anglické vozy už jsou 100 metrů před námi. Muži stojí bezradně na pistě. Kapitán Artur si zaproje lulku a dává nám znamení, abychom zastavili.